Není váš otec hasič? Je taky velký, je to zápasník. Je trenérem basketbalu? Ne. Co je vám? Bolí mě hlava. Třeba je to tumor. Není to tumor, vůbec to není tumor. Znova opakuju, řekněte mi, kdo je váš otec a kde pracuje. Chápete? Dobře, tak začni třeba ty. Můj táta opravuje nabouraný auta, pitomých ženských. Můj táta od toho otřesu nic nedělá. Můj táta dává peníze lidem, co je nemají. Ty lidi ty peníze použijou a potom je za nějakou dobu zvrátí mýmu tatínkovi. Můj táta s námi nebydlí. Bydlí v New Yorku a řídí taxík. Máma doufá, že už brzy umře. Můj táta kouká na televizi a válí se. Můj táta dělá s počítačema. Dělá šéfa svý společnosti. A má knír a bratku. Nemá moc vlasů. Má tak velikou hlavu, že nemůže nosit klobouk. Můj táta je rozvedený. Moje máma je rozvedená. Můj táta je psycholog. Léčí lidi, co jsou zranění, a taky lidi, co ztratili cit. Máma říká, že náš táta je opravdovej bejk. Dobře. Nevím, co můj táta dělá. Neviděl jsem ho dlouhou dobu. Žije ve Francii. Můj táta je doktor, gynekolog. Celý den se dívá na vagíny. No? Není váš otec hasič? Je taky velký. Je to zápasník? Je trenér basketbalu? Ne. Co je vám? Bolí mě hlava. Třeba je to tumor. Není to tumor. Vůbec to není tumor, ne. Znova opakuju. Řekněte mi, kdo je váš otec a kde pracuje? Chápete? Dobře, tak začni ty. Můj táta opravuje nabouraný auta pitomých ženských. Můj táta od toho otřesu nic nedělá. Můj táta dává peníze lidem, co je nemají. Ty lidi ty peníze použijou. A potom je za nějakou dobu zase vrátí. Mýmu tatínkovi. Můj táta s námi nebydlí. Bydlí v New Yorku a řídí taxík. Máma doufá, že už brzy umře. Můj táta kouká na televizi a válí se. Můj táta dělá s počítačem. Dělá šéfa svý společnosti. Má knír a ještě bratku. Jo. Nemá moc vlasů. Má tak velkou hlavu, že nemůže nosit klobouk. Můj táta je rozvedený, moje máma je rozvedená. Můj táta je psycholog. Léčí lidi, co jsou zranění, a taky lidi, co ztratili cit. Máma říká, že náš táta je opravdovej bejk. Dobře. Nevím, co můj táta dělá. Neviděl jsem ho dlouhou dobu. Žije ve Francii. Můj táta je doktor gynekolog. Celý den se dívá do vagíny.